Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního dílu Domalováno a půjdeme se podívat na obrázky, které jsem tenhle týden vybarvila. Moc jich není, protože mě trápí šílený bolesti, na který nezabírá vůbec nic a nevydržím sedět. A když už sedím, tak musím být většinou zapřená rukama, takže mi ruka nedovolí malovat. No, ale protože jsem absolutní závislák malovací, tak jednou rukou zepřená a druhou jsem tady stejně pár obrázků našmrdlala, ale není to vonče, není na to pohoda a tak. No znáte to, když se člověk necítí ve své kůži. Tady toho fešáka jsem vzala akvarelovýma barvama Gansai Tambi. Celkem ten papír na to, jak je tady slabý, zvládá akvarel v pohodě, akorát tady zrovna na obličeji, nevím, jestli to úplně uvidíte, se mi ten papír zvlnil, ale to je moje chyba, protože jsem tam dala až moc vody. Já prostě, když pracuji s barvama akvarelovýma, tak používám hodně vody a tady jsem to přehnala, přičemž vím, na jakým papíru maluju, takže bych měla mít rozum. No, takže pán dopad takhle. A když už jsem tady byla, tak jsem vzala ještě jednoho pána. A na toho jsem vzala markery Stylefile a Artézu. A jako tady na ten obrázek jsem pyšná. Jako. Sice pán vypadá, že má v puse nějaký bonbon, nebo tam převaluje horkou bramboru, ale to je detail. A protože já pořád ještě bojuju s tou tmavou pletí a fakt mám jako vytoužený cíl naučit se jako malovat hodně snědou, kakaovou až černou pleť. A tohle je první krok, který se mi celkem podařil. A ještě se mi podařil jakože fixama, s kterýma absolutně jako pleť nedávám, takže jako na tenhle obrázek jsem fakt teda mega pyšná, no. Takže okýnko samochvály můžem uzavřít a tohle byly umalovánky 100 pop art grayscale. Myška, taková rychlovečka, tyhle ty roztomilůstky vánoční, pastelky Kreta Color Carmina a těma se maluje pohodlně, oni mají jako lehce širší tuhu, takže chtěla jsem říct, byla to chvilička, ale tentokrát to nebyla chvilička. Tentokrát mi to trvalo, zabralo pár hodin, protože fakt jen po kousíčkách můžu. Color Some Cuteness. Tak, víla, pastelky Lyra Grove Slim. A akorát tady na ten rantlík Stylefile Fixa a bílá Uniball gelovka. Docela jsem si to užila, tohle malování. Jo? Pokřtila jsem s tím omalovánky Kawaii Fairies od Avy Brown. Další pokřtěný omalovánky. Poznáte určitě rukopis Terezy Goodrich a tady do těch omalovánek já vždycky strašně moc ráda beru Crayola pastelky, takže jsem sáhla na jistotu a s tímhle obrázkem jsem se crcala snad 4 dny. Já si nemůžu pomoct, já Terezu mám moc ráda. Její obrázky jsou fantastický, strašně mě láká je vybarvovat. Ale pro mě jsou to jedny z nejpracnějších obrázků. Nechápu proč, protože mnohem na pohled, jakože třeba detailnější obrázky a tak, hraju si s tím den dva, ale s Terezou nikdy nejdu pod 3 dny. Nechápu proč, ale je to tak, takže já v ní jako poměrně málo vybarvuju, no, protože znáte mě, já jako taky jako to mám tak divně nastavený, že jedu trochu do stihy. Jeden den, jeden obrázek. A tak když už mi obrázek trvá 2 dny, jak už jsem nervózní. Home sweet home. A poslední je vzor. Jeden jediný. Tenhle týden. Tady ten. Trojuhelníčky. Vy to asi moc neuvidíte. Nevím, tyhle ty jsou těma třpitivýma fixama Giotto Stil Novo, které jsou
Jakože fajn, akorát teda jako tady ten obrázek a konec dopsala. Myslím si, že jsem s ní předtím jestli nějakých pár drobností někde vybarvila, takže to je všechno, takže jako moc dlouhou životnost neměla, ale přesto jako na každém tom políčku jsou hezky třpytky, to bylo fajn. Zbytek to barevný, to je fixama Sharpie a prostě Sharpie a já to... Další už rozhodně pořizovat nebudu, sice jsou to alkoholový fixy, nešmouhatěj, i když tady jako třeba ta fialová, protože už dopisuje, tak už má tendenci, ale to dělají i markery, pokud už nejsou ty hroty tak nacucaný tou barvou, tím inkoustem, tak pak už mají tendenci flekatět. A šarpy mě vadí z toho důvodu, že pro mě teda děsně páchnou. Ten smrad já jako nějako nedávám z toho, mě je až jako fakt zle. A navíc ten hrot mají takový ten klasický fixoidní, ale na mě poměrně silný, takže takový jako neohrabaný to s tím je a Je to zajímavý, radši pracuji třeba s širokým hrotem, klasickým skoseným, který je u ostatních markerů. S tím si umím poradit, ale s tímhle kulatým ne. Takže se snažím trochu teďka, abych ty šárpiny, mám tu 24 kusovou sadu, už strašně dlouho, možná 5 let ji tady mám doma. Takže můj cíl teďka ji je dopsat, aby nepřišla na zmar. Pak se mi uleví, že jsem hezky něco spotřebovala a tak. Tak jo, o malovánku myslím nemusím představovat. To byl můj malovací týden. A asi je to všechno, co jsem vám tak nějak potřebovala říct. Takže děkuji, že jste tady byli se mnou. Mějte se hezky, malujte. A ještě týden probíhá tady na YouTube soutěž, takže pokud chcete vyhrát o malovánky od Amají, tak ještě máte čas. Na Facebooku ve skupince tam je až do konce měsíce ta možnost vyhrát něco fajnového. Protože pokud nejste v pastelce, tak jako šup tam, tam bude zhruba za 14 dní ještě jedna bezvadná soutěž. Na to se taky moc těším, až vám ji představím, ale jenom v pastelce. No jo, tak jo, už zase bych tady povídala, tak se s vámi rozloučím. Ahoj, mějte se fajn.